Takže čus párce, já vás vítám u novýho dílu, možná i posledního dílu, protože tohle je poslední krok takovej. Vyšperkuj si káru, protože budeme voskovat vlastně auto, co jsme teďko tady doleštili. Vy to vidíte se zpožděním, takže to je jedno ale úplně. Hodně z vás se mě už i v minulosti ptalo, co používám za vosk, takže momentálně používám tadyhle ten vosk od Meguiar's Gold Class Carnubu Plus. Dělal jsem s tím tak už 4 auta a opravdu to drží. Je tam toho fakt hodně, je tady k tomu i ten takový nanášeč, takže to je rozhodně dobrý, protože předtím jsem používal Dodo Juice, ten se nanášel normálně rukama, prstama, pěkně to tam vetřete do toho. To už nemám, takže to byla jenom fakt malinká ta. Jinak jsou samozřejmě další výrobci, tady to jsou úplně asi ty jako nejlevnější. Což jako něco to splní, ale vyloženě vyplatí se to, jestli to auto chcete mít v nějakým hezkým stavu nebo tak, aby to fungovalo, hlavně vydrželo to především dlouho, tak je dobrý si připlatit a tohle se tuším stálo 700, ale myslím si, že se to určitě vyplatí, vydrží to dlouho a opravdu to funguje, takže tam není asi co řešit. Samozřejmě link vám hodím dolů, kdybyste to někdo chtěl si najít nebo objednat, takže vám to hodím dolů a jinak nanáší se to teda tady tou houbičkou molitanovou. Normálně to tam takhle vymácháte a pak krouživejma pohybama takhle, vlastně krouživejma pohybama to tam nanesete na tu karoserii. Necháte to, nebo já to nechávám nějaký zhruba půl hodiny na té karoserii, potom to sundám mikrovláknem, setřu to a je to. Další věc, určitě kterou bych jako zmínil tady, je důležitý to nedělat na přímém slunci. Protože ta karoserie je pak rozpálená a prostě není to dobrý, takže určitě v nějaký stodole, minimálně jako tady na pankáče, prostě punkový detailing. Takže mít to aspoň trošičku v nějakým, já nevím, nějakým pod nějakým altánem nebo nějak takhle, nebo na večer to třeba udělat. Prostě opravdu si tady na to dává pozor a my se asi do toho pustíme teda. Ten vosk je důležitá ochrana toho laku. Tvoří to vlastně takový hezký velký kapky, jo, že se vám slejou do jedny a pak to steče pěkně dolů. A to je opravdu hezký, když prší. Holku na to asi nezbalíte, ale pro nás fajčmakry si myslím, že to je jako hezká věc. Takový zpestření, jako když tomu auto přichází, tak prší, nasraný jste. A ono vám to tam hezky takhle stejká. Opravdu hezký. No ale to jsem odbočil. Trošku víc, nebo když jedete třeba umýt auto, tak kolikrát stačí jenom babkou a ta auto je čistý, takže je to opravdu jako dobrá věc. Ono to používá nějaký 4 roky zhruba. Každý auto, co mi prošlo vlastně pod rukama, tak bylo voskovaný, protože prostě já nevím, to ke mně patří asi už, takže my jsme se do toho pustili, jdeme kroužit a jdeme voskovat. Tak kucí máme hotová, máme dovoskováno, to ještě jsem zapomněl zrcátko, ježiši. No. To je ještě střecha trošku, no a je to, hele. Takže myslím si, že je jako docela zrcadlo. Oproti tomu, co to bylo, si myslím, že fajn. Tak. Jako parádička. Takže tohle se bylo voskování, to je celkem easy, to je takový finální jako ten, ale vypadá to opravdu jako hezky. Ano, to asi nepůjde vidět teda na tom videu tak, jak to je v reálu, ale jinak mi vlastně docvaklo, když jsem to teďko voskoval,
a stíral jsem to tak, že vlastně tady to nebude poslední díl, protože ještě máme vlastně vnitřek, takže můžeme udělat tady sedačky a tohle jsou, takže si ukážeme, jak se staral o kůži, o nějaký interiérový plasty a takovýhle věci. Obroušenou kůži, alkantaru, je to prostě plno, co se jako dá natočit, takže to si ukážeme. Vlastně máme tady k dispozici látkový interiér, úplnou kůži a alkantaru, takže to si všechno ukážeme v budoucnu a myslím si, že to bude dobrý, takže ještě nebudeme končit tady s tou sérií. Takže já se na vás těším příště, mějte se hezky a ahoj!